Jo, já se podívám a někoho už vidím. Per Jestli máte možnost, tak někde okolo budou komentáře, tak mi napište, že mi slyšíte, vidíte, že tady existuju. Já tady vysílám asi po 3., tak jsem z toho taková nejistá. A je, super. Ahoj, myší. Říkám si na začátek, pokud budete mít k tomuhle tématu jakoukoliv otázku, normálně mi to rovnou pište. Všechno mi to tady sypejte, já na to budu postupně odpovídat. A říkala jsem si, že to důležité je vůbec jako o tomhle tématu přemýšlet. Jo, protože ten strach z toho, že toho klientovi ublížíme v té terapii nebo v tom coachingu, že na něj příliš zatlačíme, je velikánský. A slyším ho častokrát. A na druhou stranu jako u toho i zároveň přemýšlím o tom, že není někdy potřeba. Jo, že jedna věc je ze strany prevence, o tom si chci povídat. Prevence a ten strach, který vlastně máme proti té prevenci, nebo který nám vytváří pak tu prevenci toho, že se to stane. Ale pak máme ten strach, který je takový ten úplně panický, který přichází jako teď jsem tomu klientovi ublížila, co budu dělat. A přichází po velmi náročných setkání s těmi klienty, kdy jdete do hloubky, kdy tam jsou velké nemoce. A kdy tam jsou věci nebo techniky, které vlastně používáte i třeba v skupinovém settingu, že jo? V konstelacích, a prostě ten človíček se sesype jako krabička karet, prostě se to všechno složí. A můžete ho vlastně zakotvit něco a zároveň ho přemýšlím, jak to říct. A zároveň se bát, že jste ho vlastně jako rozsypali na delší dobu. Jo. Já to, nad čím přemýšlím, je, a psala jsem to teďka i do mailu, a to jste neviděli asi, ale psala jsem, že já se vlastně bojím úplně jiný věci. Já jsem terapeut, který pracuje hodně s lidmi v krizových situacích, to znamená lidi, kteří už přichází ke mně více či méně rozsypaní, nespí, nejí, klepe se jim celý život, klepe se jim celá nervová soustava, jsou ve velkých úzkostech, ve velkých panikách. Jo, takže mám jiný pohled než terapeuti, kteří se zabývají limitama, kteří se zabývají jakoby tím procházením a začínají u stabilního klienta. Já, když začínám u klienta, který je rozsypaný a snažím se ho celou dobu stabilizovat, mám trošku jiné strachy než vy, co začínáte se stabilním klientem a on se vám postupně rozpadá, protože tam jsou limity a bloky, na kterých se postavil ten svůj život. Jo, takže mi pište své otázky, milá ráda všechno odpovím. A postupně, nebo pak i k záznamu. A jdeme na to. Jo. Já jsem to nazvala mít nebo nemít strach z rozsekaných klientů. Nazvala jsem to tak proto, jsem si říkala, že někteří z nás ho nemají, jako třeba já. Nemám strach z rozsekaných klientů, protože je potkávám neustále. Je to pro mě ten denní chleba, ta rutina, jo, kterou tam já mám. I když je to v jiném terénu, v jiném náročném období těch klientů. Ale zároveň mám strach z toho, že se mi pak zpětně neozvou, když jsou rozsekaní víc. Jo, to znamená, že jsem mnohem víc k dispozici pro mě potom, což je součástí mojí prevence. Jiná věc je, když to potkáváte poprvé a toho klienta se dotýkáte těch oblastí, které ho rozsekávají a rozsypávají a jsou pro něj vlastně o to náročnější se s nimi jako bavit. To, co se setkávám s tím, je, že vlastně ta první fáze po tom, co teda klient se rozsypal na setkání nebo se rozsypal v nějakém kruhu, tak je buď otázka, a co teď? Teď jsem to jako posrala, udělala jsem to špatně, neměla jsem to tak dělat. Přichází tam zpětná reflexe, ten zpětný ráz. U těch lidí
kteří mají tu reflexivní složku a přemýšlí o tom. Ne u těch, kteří nemají, jo? U těch, kteří nemají, přijde většinou takový to jako, tak se to tady někomu odzrcadlilo, dobrý, jdu dál. Není to můj problém. Což je další varianta terapeutu, doufám, že takový teď nebývají se mnou. A přináší to právě tady tohle přemýšlení, tady ten zpětný náraz toho, něco je tady špatně a něco je se mnou špatně většinou. Jo, a to je to, co jsem chtěla adresovat. Něco je se mnou špatně, když se stane krize, když se stane, že ten klient se prostě rozpadá, dotkli jste se tématu, který jde tak do hloubky, že abyste ho mohli vyhrabat ven ten limit, ten klient se prostě otevře takhle. Znamená, že se vám rozsype. Otevře se ta energetická vrstva, emoce, všecko a ono se to všechno vyvalí ven. Jo. Jako když otevřete kopku a tam ten stoletý prach a všechno to prostě. A musíte vzít fukar a vyfoukat to. Jo. A v tu chvíli právě ti klienti, tam jako z toho venku vidíte jenom to, že se ten klient rozsypal, že brečí, že to je špatný, že to je. Jo, je to součást toho procesu, když se tam díváte do těch limitů. A v tu chvíli, když se tohle stane a někdo se lekne a řekne si, aha, to je moje vina, tak začne právě našlapovat víc na těch špičkách u těch klientů. Co kdybych to zjemnila? Co kdybych tomu klientovi řekla tak jako jenom ždibíček? Buď se chytne, nebo se nechytne, budu víc opatrná. Tam, kde byste to napravili prostě na 100 a řekli to tak, jak to je, jak to vidíte, tu situaci, že tam je něco hluboko a dovolili tomu klientovi o tom přemýšlet, tak pak jako našlapujete po těch špičkách a tu terapii si prodlužujete. A možná se pak jako zase divíte, že u některých klientů to trvá dlouho a že to přináší mnohem víc přemýšlení o tom, co je, jak je, jestli vytváříme si tam zároveň ten tlak, že ten klient, který je takhle otevřený, tak aby jsme ho rychle zavřeli, aby se ten proces jako neděl, aby on se ukotvil, aby jsme si ho jako chytili, ukotvili, což je fajn, ukotvit je vždycky fajn, jo, ale nechceme prostě zavřít a opravit hned. Pokud to je stoletý prach, tak to bude trvat 3-4 dny, jo, pojďme si to říct takhle. Pokud tam prostě jsou věci, které jsou tam nahrabané za hodně dlouhou dobu, 30, 40, 50 let života toho klienta, tak se stane to, že to otevření prostě musí dojít, když on chce se někam posunout. Jo? Ať už je ten limit jakýkoliv. Pak narážíme na to, že by ten klient, když s ním začínáte v té úrovni toho že je vlastně stabilní, jenom chce něco změnit, jenom je někde se zasekl, tak tomu, aby on měl připravenou tu nervovou soustavu na to, aby jsme se do toho jako podívali. Což většinou je, naštěstí. Jo? Nemělo by se vám stávat to, že přijde klient, který vypadá rozechvěle, rozloženě a vy půjdete prostě ještě víc do hloubky s ním, protože on si přeje víc lásky, víc radosti, víc nevím čeho teďka. Jo, víc tady těch věcí. Co jsem si ještě říkala, že je dobrý si rozlišovat, je moje kompetence, můj omezený čas s klientem, protože to je součást té prevence. A ten tlak na to okamžitě mu pomoct, okamžitě to opravit, okamžitě to zjistit. I ti klienti v rámci krizových situací jsou stále svéprávní. Dospělí většinou. Nebo doufám, že máte většinou dospělé klienty. A můžou se rozhodovat tak, jak chtějí. Jo? Ta situace vlastně pak nastává v té panice je, že se oni o vás potřebují opřít. To znamená, když panikaříte s nima, bude to horší. Když si řeknete, aha, tady se děje tohle, pojďme se podívat, jestli je to moje chyba, teda někde jsem zatáhla za špatnou nitku příliš rychle, může se stát, nebo je to, někde jsem otevřela 13. komnatu, o které jsme ani nevěděli, že je, taky se vám to může stát. Ale nic z toho není vaše chyba. Mnohdy. Jo, nic z toho není, pokud tam nejdu jako buldozer prostě bezhlavě a řeknu si, dobře, tak teď to ale proboříme všechno, protože klient mi řekl, že chce teď vydělávat milion, nebo najít si prostě svoji vysněnou partnerku, která bude, já nevím, mít růžový vlasy a zelený piercing v nose, nebo já nevím co. Jo.
A já jdu a bezhlavě to probourám, tak samozřejmě si říkám o to, že se to všecko změní pro toho klienta naraz. A že ho dostanu tím do nějakého rozsypaného stavu, rozsekaného stavu, do krizového stavu. Ale ve chvíli, kdy já pracuji s tím, že ten klient dobře má takovýhle veliký cíl, ale že půjdeme postupně kruček po kručku tam, kde nám to ten systém dovolí, tam, kde vidíme, že je možnost udělat ten větší krok, tak uděláme větší, tam, kde je menší, uděláme menší, tak se nám v rámci ty prevence tady toho rozsekávání stane, že ty procesy, které tam jako přijdou, budou právě odpovídat tomu, co on ten klient zvládne. To znamená, možná, že se mu stane, že třeba 2 dny bude brečet nebo bude s tím mít ještě potíž, ale už se mu nestane to, že by to doma nezvládl bez vás. Nemělo by, jo. Pokud to bez vás nezvládne, spíš to znamená, že jste přešlápli, nebo že si klient přihál příliš velký skok a toho rozsykalo, anebo opravdu to objevení něčeho takového. Já teďka takhle přemýšlím, jestli tam nemáte v hlavě něco, co byste se chtěli k tomu zeptat. Jo, protože tam je spousta témat tady u tohohle, z toho, o kterých se můžeme bavit. Od toho, že když máme strach z těch rozsekaných klientů, tak si to třeba nosíme domů. Často. Jo? Nebo když pracujete doma, tak už to máte doma, že jo? Ale pak o tom přemýšlíte večer. Hele, ten klient prostě nenapsal, jak mu je, musí mu napsat, nosí, jako by se vlastně na to pole přilepil. Jo, to je ta druhá věc. Když se vlastně rozsype klient, tak máte možnost jako držet mu to prostor ještě dál tím polem, ale zároveň, když si ho nosíte takhle v hlavě, tak jste si ho prostě na to pole jako pověsili vlastně jak třeba nějaký odznáček, který si musíte kontrolovat, jestli ten klient je v pohodě. Jo? Jestli se tam zůstává v tomhle tom dostatečně otevřený, dostatečně uzavřený, aby se mu nic nestalo a tak dále. Ten klient jako není odznáček, že jo? Klient je fakt jako v tomhle svéprávná osoba, se kterou se dá komunikovat o těch věcech. Pro mě tam jako běhá ta představa toho, přinést si to domů. Znamená, že vy se vystavujete tomu jako nebezpečí, tomu, že si budete adoptovat své klienty, že si prostě budete držet blízko i ty, kterým se nic nestalo, který třeba vypadají křehčí a mohlo by se jim něco stát, tak si hlídáte víc. A nešlapujete po špičkách víc. Jo? Přemýšlím nad nějakým jako příkladem, ale ono když to vezmeme takhle, když klient přijde, že chce být víc v ženské energii, jo, což bylo nějakou dobu jako velmi moderní úsloví, být víc v té ženské energii. Já pracuji tak, že se ptám, co to znamená. Jo, co znamená být víc v ženské energii, protože nepředpokládám, že to znamená pro každého všechno stejně. Je klient, ale ten klient není ve stavu, kdyby se v té ženské energii vlastně mohl ocitnout, protože třeba v té jeho realitě řeší ještě víc vztahy, řeší zodpovědnost za rodiče nebo zodpovědnost za partnera, který je v nemocnici nebo cokoliv takového. V tu chvíli nemůže být v ženské energii. A když vy ho tam budete tlačit do té ženské energie, tak on se začne sypat a nebude vědět proč. Ale vlastně stejně jako AIčko, ChatGPT nebo cokoliv jako dalšího, jste poslechli příkaz toho klienta. Řekli jste mu, OK, dobře, tohle je ten náš cíl, budeme dělat tohle a už se nedoptáme. Už neotevřeme ten prostor pro to, jak to vlastně vypadá, to, co on chce a jestli je to vůbec možné, to, co on chce v tuhle chvíli. Protože ta realita je třeba jiná. Jo? Je to stejný, jako když v takových situacích, jako když si přejete novou koupelnu nebo novou kuchyň a musíte prostě rozbourat ty staré kachle a všechno. Jenže bourat můžete začít až ve chvíli, kdy jste všechno z toho místnosti jako odklidili,
vyřešili jste si ty věci, které chcete a které nechcete. Pak se dostanete do toho cíle, krásná nová kuchyň, krásná nová koupelna, jo, ale všechno se postupně vlastně odebírá a všechno se postupně musí probrat. Jo. To mi přijde jako jeden z těch kroků, který tam jsou vždycky potřeba udělat. Aby jsme nerozsekávali zbytečně klienty, potřebujeme jedna věc. Doptat se to, co chtějí a jestli je to reálné. Jo, to znamená nějaký reality check. Opravdu teď jako terapeuti budeme v pozici, kdy budeme si držet ten svůj terapeutický odpor a to své terapeutický know-how. Aby jsme nepochlebovali těm klientům a nenašlapovávali po těch špičkách, protože se nezeptáme, ale jdeme přesně tak, jak oni chtějí. Už teď neplatí. Jo? Budeme muset trošku víc naslouchat ten celý mozový systém, podívat se na celou tu širokou perspektivu toho. Jo? Ve chvíli, kdy klient je v toxickém prostředí doma, nebo bydlí u rodičů, jo, i třeba dospělej, nebo bydlí někde, kde sousedí jsou příliš hluční, tak my to neopravíme. Jo, tou terapii. My neopravíme terapii toho, že ten člověk bydlí někde, kde to nefunguje pro něj. A nemůžeme udělat čáry máry fuk a říct, dobře, tak teďka to jako zharmonizujeme, on se vrátí zpátky a bude ten problém mít znovu. A bude pak na tom našem méně. Vy se tady to jako nepomohlo mi to. Protože jsem čekal, že toho pomůže a ten terapeut se mnou nekomunikoval o tom, že pokud mám takovéhle podmínky, pravděpodobně to úplně nebude fungovat. Já na chviličku pustím psa, protože jinak se asi už krábe. Tak, asi zpět, snad dobrý. Nebudu dělat nepořádek tady. Jo, to znamená, že my si tam prostě potřebujeme držet tady tenhle prostor, aby součástí té naší kompetence. Protože fakt ta doba, která nastává, je o tom, tady jsme, tady budeme pro ty klienty, ale budeme jim držet ty pevné hranice, protože se o nás můžou opřít a můžou si říct, aha, já mám tady ten set různých věcí, které potřebuji probrat, než se dostanu k tomu cíli, než se dostanu k tomu super skvělému životu, stabilnímu, který mě bude bavit, který mi bude přinášet výzvy, ale který zvládnu, jo, abych se tady jako nerozsypával. Nebo právě by přinese nějaký velký vize, do kterých půjdu a pak to zase bude přinášet výzvy. Jo. To rozbití, který se tam pak děje, je vlastně jako v pořádku v jednom tom úseku. Jo? Ale pro vás většinu terapeuty, kteří nejsou tady v té krizové lince, jak jsem já, tak by mělo přicházet třeba 2., 3., 4. setkání, pokud s tím klientem jako pracujeme systematicky. To znamená, ta část té prevence je, poznám ho, zjistím, co chce, jak to chce, zjistím, jestli je to možné, jestli a v té prevenci hodně bych bojovala za to ptát se na úplně základní triviální otázky. Spíte, jíte, zvládnete se osprchovat. Ve chvíli, kdy klient přijde s tím, že má málo energie, tam se na tohle. S tím, že má depresivnější období. Proč? Je to přesně tady kvůli tomu prevenci toho rozsypání, protože já pak nemůžu jít natvrdo někam, kde mě ten klient pozve. Myšlence, aha, tak tady je terapie, je tady způsob, je tady alternativní jednoduchý způsob, který mi pomůže. Jo, viděla jsem teď nedávno reklamu na Access Bars stylem, tady vám ulevíme od deprese a budete od nás odcházet jako noví. A zároveň potkávám lidi třeba v rámci Accessu, kterým to nesedlo, protože právě čekali, že se tohle stane. Po jednom setkání. Prostě budou odcházet jako noví, vypne jim to hlavu. Nějak se to přetransformuje. A najednou to jako bude OK. Jo? Což není. A tahle to pak dělá ten tlak na nás, na terapeuty, na průvodce, že my řekneme konec
Dobrý, udělá to tohle. Pro spoustu lidí to udělá tohle. Už neřekneme pro jakou spoustu a zároveň nás to pak nutí do té záchrany a do toho udělat co nejvíc můžeme, aby se ten klient co nejvíc posunul hnedka na začátku. Mnohem výhodnější pak v tu chvíli je jim říkat na začátku, tohle bude trvat. Nikdo to nechce slyšet. Jo? Tohle je proces, tohle je cesta. Znamená to udělat tady teďka tyhle věci, než se vůbec vrhneme k tomu vašemu cíli. Ten váš systém, to vaše tělo, nebo to, co říkají karty, nebo to, co prostě teďka chcete, neodpovídá tomu, v jaké realitě se nacházíte. Prostě v tuhle chvíli my jako terapeuti, průvodci, cokoliv dalšího, alternativci, tak stojíme na té druhé straně barikády a děláme ten reality check. Jo, o to víc. Já vím, že teďka uhýbám od toho tématu rozsekaných, nerozsekaných lidí, ale o to víc, když teďka v té době toho AI ti lidi se opírají, vyloženě se opírají o AI, který jim potvrzuje jakoukoliv myšlenku, jakýkoliv blud, jakoukoliv prostě variantu. Ve chvíli, kdy těch variant prostě nastane 6-7, teď oni neví, která z nich je vlastně pravdivá, už ztrácí tu orientaci v sobě, tak už jsme na straně krizových situací a sesypání a rozsekání. To rozsekání není jenom brečím. Jo, to rozsekání je nemůžu vstát, nespala jsem, už 3 měsíce nejím, zhubla jsem 20 kilo. To už jsou pak jako věci, které jsou spíš na té krizové straně. U toho rozsekání je to většinou na pár dnů. A ta odpověď pak od nás je, nebo od těch terapeutů napište mi, zavolejte mi, co se děje. A to je to, čeho se bojím já vlastně nejvíc. Když přijde jako klient, domluvím se s ním, že mi pak dá vědět, protože to téma bylo náročné a takhle dále. A on se neozve. Protože já pak nemůžu zasáhnout, já pak nevím, jestli to je dobrý nebo ne. Nevím, jestli mu to terapie sedla nebo ne, protože to se mi taky může stát. Že si mě někdo vybral, protože prostě jsem ten nejbližší možný člověk a vlastně to nesedlo. Jo, nepřineslo to nic důležitého pro ně. Ještě přemýšlím nad jednou věcí, kterou bych vám ráda jako chtěla v tom přidat. Protože terapii v tom důsledku, a to si zapište za uši, nedělá to, co všecko za tu hodinu uděláte nebo řeknete. Jo, protože ono někdy stačí jedna věta, jeden úsek, jedno doprobrání něčeho, co udělá ten wow efekt a tu změnu v mezidobí, mezi první a druhým setkáním, nebo prvním a třetím třeba dokonce. Že to začne jako to semínko se tam zasadí a začne se to jako posouvat. Jo. To znamená, že v tu chvíli vy tam na sebe nemusíte mít ten tlak, že hnedka teďka vy tam uděláte ten velký skok. Zažila jsem klienty, kteří třeba očekávají tady to velké wow, jakože přijdou, něco se stane a jim se okamžitě uleví. Prostě takový ten okamžitý efekt toho jako a teď mi je dobře a teď prostě nic nemusím řešit. A to tělo se uvolní a oni nemusí. Jako, a je tam ten wow efekt tohohle z toho. A pak tohle je ale na každý terapii a na každém způsobu práce, i když jsou někde jinde. Jo? A pak, když jsou rozstřelení, tak se vrací tady k tomu wow efektu, který ho měli s někým jiným v nějaké jiné době, než se pak přestali s tím člověkem posouvat, protože ten člověk už jim nevyhovoval. Jo. To mi přijde taky jako důležité zmínit, že vlastně i tohle je část toho rozsekání, protože oni můžou očekávat, že se to stane přesně tak, jak oni to zažili minule. Jo, to znamená, když půjdu k EFT terapeutovi třeba, tak očekávám, že když půjdu k prvnímu, tak jsem zažila wow efekt, strašně se mi ulevilo, to téma bylo připravený a prostě oťukáno, vyřešeno hned. A jdu k nějakému druhému po 4-5 letech třeba, protože ten můj přestal pracovat, už jsem tam byla jenom jednou. A čekám stejný wow efekt a ono se to nestane, protože to moje téma na to není připravený. Protože já jsem si myslela, nebo cokoliv. A ten terapeut pak, anebo naopak mě to téma, který já si vyberu, že potřebuji řešit.
abych se já uklidnila a uvolnila, tak mě ještě víc rozseká, protože opravdu tam jsou ještě právě ty věci, které jsou tam zanešený a schovaný. Jo. A pak já jako na sebe, a možná i na vás mám otázku, jako jak já takhle můžu ty lidi provázet, když vím, že tohle se bude dít. Když vím, že to, že se někdo rozseká, někdo prostě se po sezení, setkání rozpadne a dojde do procesu, jak já s tím můžu žít, počítat a říkat si, je to součást mé profese a není to moje vina. Máte nějaké nápady nebo zamyšlení takto, tak pište. Já budu přemýšlet s váma dál nahlas. Pak. Zatím nic, zatím uvažujete. To je fajn. Mhm. Hani, a to se ti nějak propoje, to, že se ti rozpotkala neobvykle klientka, tak se ti nějak propoje tady s tím, jak dělat tu práci? Jo. Jste hrábli hluboko, chápu. Jo, že něco překvapilo. Jo? A pak je právě otázka toho, jako jak my tady s tím můžeme vědomím pracovat, že se tohle stane. Jo? Protože ani ten nejlepší terapeut, ani ten nejlepší průvodce se tomu nevyhne. Jo? Že se stane něco neobvyklého, ten klient bude reagovat jinak, přehlídneme něco. Budeme příliš unavení, aby jsme se na něco zeptali, nebo naopak budeme moc rychle. I ta terapie a to průvodcování v tom jako taková hra i s hranicema, nejen naším, ale i klientovýma, že jo, dialog, spousta prostě povídání o věcech. A i o tom, a to opravdu jako chci, abyste si z toho odnesli, je jo, že to není naše vina. My máme omezenou kapacitu a máme omezený čas na ty klienty. Dost často nejsme 24/7 služba, která by neustále jako s někým dopisovala, hledala, říkala, ale je pak jako dobrý uvažovat o tom, kde my tu máme tu kompetenci a kde pak máme tu hranici, co ještě tomu klientovi nad rámec můžeme poskytnout. A mít to třeba zaplacený, jo? Té ceně, že už to pak jako neřešíte, nedofakturováváte tady každých 20 minut na Messengeru nebo nějaký rychlohovor prostě, protože se něco stalo. Jo, protože ono to i v rámci té služby pro ty klienty dělá velkou hodnotu. Hani jako kam, jo, že ona ti řekla, super, ona ti řekla, že zpomalujete a že je to pro ní velké sousto. Hani to ti říká, že bys měla příště si na to dát pozor. Ať jako nemusíš mít tak vědomou klientku nebo některé klienty, kteří budou fakt taky sami k sobě na doraz. Beru to, že únava po terapii, ta únava, taková ta těžkost je skvělé znamení toho, že se to dosedá, že to je jako, jste se dotkli dobrý věci, ale zároveň jako už tam není kam dál, že jo. Té naší profesní odpovědnosti je i tohle. Jakoby vědět, kdy my můžeme zpomalit, kdy musíme zpomalit, i když klienti chcou zrychlit. Jo? Prostě takový ty korporátní nebo takový ty výkonnostní lidé budou vždycky chtít zrychlit, budou vždycky říct a půjdeme na doraz a prostě mi tam to dej to maximum možný
a já tam dám to své maximum možný, ale už nevidí ty síly. Jo? Je to takový to, jako když tady koluje to memečko s tím, že všechny mrtvoly na Mount Everest byly velmi ambiciozní lidé. Jo? A říká to přesně tohle, co my chceme prostě ještě zrychlit, ale ve chvíli, kdy my přitáhneme tu nervovou soustavu a ten limit toho těla, tak se dál nedostaneme. Jo, i kdybyste se vy snažili, jak píše Hanka, přesně to přesvědčení, jako chci dát maximum tomu klientovi. A ono někdy maximum, který my můžeme dát, je naprostý minimum, který my si myslíme. Jo? Někdy to být s tím klientem a zůstat tam a povídat si, je to, co prostě můžeme udělat. A pro nás je to minimum, protože my pracujeme se sebou, máme spoustu balíčky technik, různých věcí, kterými můžeme nabídnout, ale prostě ten klient nemůže. A to, co nabízíme, je to naše minimum. Ale pro něj je to to nejlepší možné, co my jim můžeme dát v tuhle chvíli. Jo? Není to... Když si vezmete typový příklad, jo? Ať tady jako neotvírám něco. Máte klienta, který se právě rozvedl, brečí, je mu blbě, smutný rozchod je prostě velikánský zásah do osobnosti. Ví, že se chce pohnout dál, jenže není jak. Jo, není kapacita, teď ono jako truchlení i po rozchodu a rozvodu může prostě nastoupit obrovitánské truchlení, pokud to bylo náhlý, bylo to šokový, jakože bum, a najednou jste zjistili, že on má milence, bum, a teď se rozvádíte, nic prostě. A teď je tam prostě propast a truchlení, protože najednou on vás tam nechal stát, nebo ona vás tam nechala stát takhle šoku, a pak tam je tady ten propad. Jo? A teď v tu chvíli my tomu klientovi nabízíme to naše minimum. To znamená náš klid, naši podporu, povídání, prostor pro brečení a prostor pro naslouchání. Možná nějakou normalizaci a korekci. Normalizaci nemyslím jako komunistické věci, ale tohle se těm lidem děje. Když se potkáme s tím, že je to rozchod, ten člověk truchlí, a on říká, já to mám takhle, teď mám pocit, že v hlavě to mám takhle. A my mu řekneme, ano, ale tohle je běžný proces, tohle se děje. Tak to já teďka mám zatím jako normalizace. Jo, to znamená, ano, nejste sama, kdo má úzkosti, lidi mají prostě úzkosti, tohle se děje, je to součást toho procesu. A ta informace potom je, z toho procesu se dá vylíst. Jo, ne, teď. Ale jo, a to samý, a to je možná to Hani, co dobře píšeš, že tě mate, je, že někdy ta konzultace, terapie, cokoliv, co děláte, může být kratší. Jo? A je to i o tom to vykomunikovat a říct, dobře, klientko, já vidím, že teďka už je prostě, ty seš KO. Jo, že tady už jako, nebo on ti to řekne, tak jak to řekla ta klientka Hance, že už prostě nemusí. Že už prostě tam není co, jak dál udělat. A v tu chvíli můžeme dělat dvě věci. Můžeme teda dýchat, nechat ji odpočívat. Můžeme se zeptat, jestli teda ještě chce zůstat s náma v tom prostoru, nebo chce odejít, nebo se chce dát prostě jenom čaj, když je to fyzicky. Jo, a mlčet. Přikrýt dekou, cokoliv jako takového, co je potřeba prostě udělat, aby to doznělo, ale už tam víc nemontovat sebe a svoje nadšení a svoje jako, a teď wow, jako. Jo, protože kdybychom to udělali a kdyby Haní teď šla na tu hranu a ještě do ní vadla, tak ona se ti rozsype a rozloží naprosto na kousíčky. Protože to pro ní bylo už teď moc. Jo? A zároveň, ale tohle se ti prostě může stávat úplně běžně, když pracuješ s těma limitama. Že se dostanete něčemu prostě fakt úplně jako, tady je ten puntíček, do kterého ty zariješ malinko, pro tebe malinko, protože víš, že spousta lidí unese hodně. A že i kdyby do tebe takhle někdo ťuknul, tak pro tebe je to malinko. Ale pojďme si říct na rovinu, že tím, že my jsme v tomhle oboru, a část z nás je tam dlouho, tak máme posunutý hranice toho normálu. Jo, máme velice posunutý hranice toho,
co je normální a kolik můžeme kterému člověku vlastně ho až posunout na tu hranu. A to naše minimum může být fakt pro ně brutální maximum, který jim pomůže zůstat v tom jako otevřeně a nezavřít se. Jo, zase druhá věc u toho rozsekání klientů je, že vy to otevřete, teď se tam to vyvalí ten prach a teď ten klient se lakne udělá a už budete pak pracovat s tím, že budete ten jeden prstíček po druhém zase zvedat, aby on se takhle jako otevřel. Jo, to se vám taky může stát. Pokud se ten klient lakne. Pokud se lakne jeho systém, že najednou tam, ježiš, tam bylo to velký trauma, který my nechceme vidět. Buf, zavírám, končím. Jo, a zavře se do toho, že přestane komunikovat, což je třeba ta věc, kterou já nemám ráda moc, který se obávám. Začne chodit, ale přestane o těch věcech mluvit, najednou se tomu vyhýbá. A nebo dobrý znamení toho je, že o tom mluví, ale buď jako takové věci se dějou, tak jako po všechny, nebo to bagatelizuje, to znamená, že to zase zlehčuje, nebo tomu přináší téma toho, že o tomhle nechce mluvit, ale chtěl by mluvit a chtěl by jiný cíl a to. To znamená, že chce zůstat v tom kontaktu, ale musíte pracovat prostě trošku jinak v tu chvíli. Ještě tu pro sebe mám napsanou poznámku, která se týká těch terapeutů, kteří jsou takový ti milejší, hodnější, naslouchající, doprovázející. A to je taková hodná holčička v roli terapeuta. Příliš hodná. Jo? Možná právě proto jste z toho, kdy ucouvneme z té varianty, teď tady říkám věci napřímo tak, jak jsou, nebo se jdeme dotýkat těch věcí, protože klient to takhle chce. Ale začneme našlapovat prostě úplně potichu, pomaličku tam v těch věcech, tak my ale pro klienta uděláme to, že on s náma začne propadávat. Vyloženě prostě my budeme našlapovat polehoučkou po špičkách situací, kdy se to nehodí, kdy ten klient by vlastně byl připravený otevřít to téma, ale my se tady lekáme toho tématu, třeba někdo se opravdu jako leká tématu. Jo? Že by to téma mohlo být rozsekávající a že by to téma mohlo být těžký. Může, jo? To je jako v pořádku. A lékař se toho tématu začne našlapovat na těch špičkách a aby se nedotkl tady, aby se nedotkl. Klient je vlastně na to připravený, protože to téma přinesl. A objeví se tam ta hodná holčička, která vlastně nechce nikoho zranit a nechce říct ty věci napřímo. I to, co tam vidí. A v tu chvíli vy se tam přestanete posouvat. A vlastně ten klient, který by se o vás chtěl v tom tématu opřít, protože mu přijde silní, stabilní a má vás třeba oskoušený, protože to téma přináší třeba na třetím setkání, nebo možná prostě střelec a přiváží ho na prvním, tak najednou vám začne propadávat, protože vy tam našlapujete lehoučce. Vy tam nestojíte pevně těma nohama, ale jdete tam tak jako balerinka prostě po prstíčkách. A on, když by do vás naprál v tu chvíli všechno to téma, tak vás to takhle vtočí. Jo? A nebude tam stabilní. Jo, proto se někdy říká, že některé ty těžký témata člověk musí prostě usedět. Jako fakt usedět, usadit se tam a zůstat tam s tím klientem, i když se tam děje něco extra náročného. A je to o té stabilitě, protože takhle, když my nešlapeme na špičkách a to téma je náročnější, tak my rozsekáme toho klienta, protože on je připravený o tom mluvit a teď ho zavřem, protože vlastně nemá ke komu. Jo. Přijde mi to neskutečně bolavý pro ty klienty. Jo, představte si, že tady jako přinášíte něco jako dárek, jako téma, který potřebujete prostě prozkoumat, otevřít. A ten terapeut se lekne. A začne po špičkách a začne prostě pomaličku. A bojí se. A v tu chvíli, který klient by neznejistil, jo, rozdíl mezi pevným terapeutem, který ale vlastně může být konstitučně křehký človíček, jo, nebo člověk, který prostě vypadá, že ty věci neunese na povrch, nebo prostě vypadá křehce. Ale unese je, ale když nezačne, prostě nešlapovat na špičkách. A našlapujeme jako na špičkách z těch důvodů, že se bojíme. Že opravdu tam je něco,
co je hluboký, těžký, náročný. Co by toho klienta vlastně mohlo rozstřelit? Jako potkám se s tím, že vlastně ta obava zatím není, já to nesnesu, ale když mi to otevřem, tak já se začnu bát o toho klienta, že se rozstřelí a že já nebudu vědět, co potom. Jo? A pokud tam máte tohle, tak vřele doporučuju fakt pokračovat. Třeba budu teď dávat ven zase znovu, budeme mít celou skupinu pro celý jako běh s mojí podporou přímo klient v krizi. A tohle jsou ty témata, na který tam dostanete ty mapy. Jo, dostanete tam ty mapy, které budou říkat, dobře, takhle to udělat, když. Tohle udělat, když. Protože tady, když našlapujeme po špičkách v tématu, kdy ten klient je na to připravený, ale my se bojíme, že on se rozsype, tak jsme pokazili vlastně celou terapii. Jo, to jsme mu to zavřeli. On pak v realitě nemusí mít důvěru už v nikom jiném, že to otevře. Protože už to jednou zkusil. A ten náš systém, i toho těla, i prostě energetika, všechno je naučený, že se učí ty věci. Takže když jsem to zkusila s jedním terapeutem, kterým jsem měla obrovskou důvěru, věřila jsem mu, že to můžeme otevřít. A on řekl, já se tady jako bojím, protože začal našlapovat na těch špičkách. Tak ten klient jako není blbej. Ten klient to vycítí, on to vyvnímá, že se něco děje jinak, že tady jako si nejste jistý. Takže vezme zpátečku, protože vás taky bude chránit. A v tu chvíli ale ta dynamika toho vztahu prostě šla do kytek. A buď se stane to, že toho klienta nakonec rozložíte, ale nebude rozložený z toho tématu, ale co se bojíte, ale bude rozložený z toho, že se jeho terapeut chová jinak. Jo, zažila jsem situace, mi kdesi vyprávěl už jako hodně dávno, že klientka vyprávěla terapeutce věci, které byly prostě těžké, smutné a terapeutku to rozbrečelo. Ale tak, že jako vyloženě třeba vzlikala, úplně jí to rozseklo v tu chvíli a přestala tam fungovat ta důvěra. Přestalo tam fungovat to, že ta klientka se v tu chvíli začala starat o svoji terapeutku, protože ta terapeutka se rozsekla na tom tématu, že to bylo těžký, náročný a tak dále. Což může být, jo, neříkám, že nemůže. A může se stát, že vás to v té terapii rozbrečí. Ale tam je důležitá úplně jiná věc. A to je ta reparace. Jo, to znamená, pak, když se tohle stane, další schůzka nebo ještě ten den, vy přestanete fňukat, přestanete brečet, řeknete, dobře, tohle jako asi nebyl úplně dobrý tah, to jsem se neovládla, jsem taky člověk. Zavnímáte to, že ten klient se o vás začal starat. Abyste zamezili tomu dalšímu rozsekání toho klienta svýma vlastníma chybama v té terapii, tak to vezmete krok zpátky, naznačíte mu, že teda dobrý, ale že on se o vás starat nemusí, že to unesete, že to je v pořádku, že si na to prostě pak vezmete supervizi. Cokoliv, co potřebujete, promluvíte se s kamarádkou, mužem, s nějakou emoční podporou, srovnáte to. Dobrý, ušetříte prostě pak ty svoje emoce po té terapii. Jo? Ale tím, že to neuděláte, tak toho klienta taky rozsekáte. Jo, stejně tak jako rozsekáte klienta, když vezmeme skupinový setting a v něm se bude dít něco, co on tam jako přišel vlastně si říct, ano, to vyřeším a najednou to tělo ho otočí a řekne, do toho jako nejdu a on se bude snažit společensky to odsedět a zapojit se do toho, protože už to zaplatil, protože už to, jo? A to je taky jako na zodpovědnosti pak těch, co to vedou, říct, dobře, ale nemusíte tady být, jako vidím, že to není dobrý. Nebo můžeme to probrat potom prostě po té aktivitě. Můžete v klidu odejít. Jo, a tak dále. Tyhle věci jim tam dá ten biankošek třeba na to, že je tohle možný v těch setkáních. Jo, protože my nemůžeme předvídat, že tohle téma zrovna, když v té skupině vlastně nemáte jak. Jo, tam se nahlásí lidi, část z nich znáte, část z nich neznáte, nějaký téma chcou otevřít. A vy máte třeba nějaký extra mocný nástroj, nevím, co tady tak jako koluje, otevření kundalíny nebo nějaký jako hloubkový cesty do sebe, nějaký
převibrovávání a tak. Máte nějaký mocný nástroj a teď buď prostě na tom nástroji máte tu možnost, že OK, ono se to nějak umenšuje podle té kapacity toho klienta, v případě se mu umenší ten efekt, anebo tam musíte dát jim tu možnost, že to nemusí usedět, nemusí tam být, můžou se jít projít, můžou tam mít ten volný proces. A když jim ta energie nesedí, anebo zároveň, když jim prostě nesedí to téma, ten zvuk, jako, nebo i to, protože vy můžete vyprovokovat trauma k tomu rozsypání se dostat i tím, že donutíte člověka, který má nějaký velký trauma, aby dýchal podle předpisu. Jo, nějaký dýchání do čtvece, nebo jako cokoliv prostě nějakýho. Tak aby dýchal, podle toho, jak mu říkáte, může vyprovokovat trauma. To samý, aby jenom jako seděl nebo ležel prostě v nějaký pozici, může vyprovokovat trauma, protože pokud je ten člověk a ten jeho systém zvyklý být v pohybu, aby se tomu traumatu nedostávali, tak to, že bude v mindfulness, bude teď se zaměřovat na dech, na to tělo, tak může způsobit, že se vám rozsype. Jo? Ale tam se nedostanete úplně tou prevencí toho, jako jaký klienty si vyberu, ale dostanete se tam tou prevencí toho, dobře, co já budu dělat na tom setkání, aby se mi ty klienti nerozsypali tak, nebo aby neměli pocit, že tady prostě musí být a nedělali na sobě to násilí. Jo, to znamená, vadí někomu, že musí ležet, bude sedět, nebo udělejte to tak, abyste třeba nerušili ostatní u toho, ale klidně se hýbejte, nebo jo, dát tam tady tyhle ty možnosti, protože to je součástí prevence, kterou tam jako potřebujeme proti tomu, aby jsme ty klienty vlastně rozsekali. A pomalu budu končit mluvení. Takže otázky ještě sypejte. Sem. A další důležitá věc v tomhle tom je v té prevenci domlouvat se s individuálníma klientama, který máte dlouhodoběji nebo i hned po tom prvním setkání, ať se vám ozývají zpátky. Jo? Ať se k vám vrátí, protože teď jako v tu chvíli, pokud to nejsou seberozvojoví turisti, kteří prostě mají více různých klientů, terapeutů, a tam mají terapeuta, tam mají kraniosakrálního, tam mají prostě krizovou linku, tam mají tohle, tak pokud to nejsou tady tenhle typ, tak oni by se ideálně měli vracet k vám, protože vy jste pro ně ta osoba dostatečně důvěrná, s kterou pracovali. Jo. Ideálně. Je to dobrý v rámci té prevence tím klientům říkat, dobře, a teď mi zavolejte, jak se máte. Jo? Buď konkrétně po týdnu, když jste zvyklí, nebo když víte, jak to s těma vašimi technikama s klientem funguje, anebo říct, dobře, když vám zítra bude blbě, ještě zavolejte, ještě to prostě doladíme. Dáme tam ten prostor. Ale dát jim tam tu vyslovenou nabídku, protože to je veliká součást té prevence celé. Když tam nedáte nabídku, tak ten klient neví. Když ten klient je rozsekaný, nebo mu je fakt jako špatně, brečí, blbě spal a neví, jestli tam ta nabídka je, tak on to neudělá. Protože já nevím, jako jestli někdo z vás tu zkušenost má, nespali jste, nebo spali jste blbě 3 noci a nespali jste třeba každou noc 4 hodiny a ten mozek funguje úplně jinak. Jo, nebo jste naspali 0. Ten mozek funguje úplně, on je vypnutý, on jako jenom si tam točí nějaký kolečka a říká si, dobře, měl bych asi jako nikomu říct, mě je blbě. Ale terapeutka mi neřekla, že jí mám zavolat, já jí nebudu otrvat, příští týden máme až schůzku, jo, nebo za 14 dní si máme setkat a už prostě jako se do toho zamotá. A tam, kde vy máte stát jako pevně, tak tam se vlastně ten klient proboří do těch vlastních myšlenek. Jo. Já tady pak někde ještě do komentáře nebo tak dám odkaz na toho klienta v krizi, na ten kurz. Určitě vřele doporučuji všechny ty, kteří se bojí tady toho rozsekání, který se bojí toho, že se ten klient dostane do nějaké, jako, nebo se s klientem dostanou do nějaké takovéhle jako vyhrocené situace. Nebudou vědět, jak budou tomu chtít uhnout. Dostanete tam nástroje, ale spíš takové jako energetické nebo práce s polem a tak. A nějaké psychologické nástroje. Práci pro vás s vašima emocema. A
právě ty mapy nebo mapy, takovou jako orientaci a nástroje, který si můžete jako vyvolat, říct si, aha, tak dobrý, takhle. Jo, takhle to je, teď jsme tady, uděláme tohle. Protože u těch krizových situacích nefunguje to standardní. Jo, jako to, co jste se naučili prostě na výcviku nebo kdekoliv. A ten standardní setting toho, co se děje, jak se to děje, protože jsme úplně někde jinde v tu chvíli. A tady ty orientace, mapy, přemýšlení o tom, vám dává ten odhad, aha, my jsme tady v místě A, to znamená, že nás čeká B a C a já potřebuji mezi Bčkem a Cčkem udělat tady tohle, aby jsme se dostali prostě dál, aby se ten klient srovnal. A v tu chvíli vy tam můžete mít ten klid, protože už víte co. Už to není hádání, už to není ta intuice, která vás někam jako vede. Už to není ten klient, který musí vzít to vedení do vlastních rukou a říct, ale mě teďka tady jako blbě tohle, já už nechci. Což je fajn, já jsem za to ráda, když to dělají klienti, kteří jsou stabilizovaní. Ale v těch krizových situacích oni, když tohle musí přeskočit vlastně, tak jim to zhoršuje tu situaci. Jo? Víc, než když my jsme tam pro ně. Takže takhle nad tím uvažuju. Klienta krizi vám pak pošlu. Je to delší kurz, právě proto, aby jsme na sebe měli čas. A myslím, že teďka aktuálně na 6 týdnů, myslím si, že bude spíš tak na 8, tak v tom, že pak je opravdu čas na to se potkávat a mluvit o těch krizových situacích, mluvit víc o tom, co se vám děje v praxi přímo. Kdo se mnou zažil supervize, tak ví, jak to funguje. A budeme tady tyhle témata otvírat. V minulém běhu se nám tam otvíraly témata hodně sebevražd, smrti rodičů, smrti prarodičů a takovéhle věci někdy se otvírají úplně jiné. Jo, jako třeba sebepoškozování a nějaký speciální situace. To, o čem se tam třeba budeme určitě bavit a chci tam ještě přidat, je ohlašovací povinnost a chování v rámci ohlašovací povinností, kterou máme. Jo, to znamená, kdy co hlásit komu. Kdy na které věci si dát prostě ilegální pozor, protože v těch krizových situacích jsme prostě někdy na hraně tím, že čas nás není zdravotnický zařízení nebo nemáme zdravotnické kompetence v tomhle tom, tak je tam dobrý vědět, co dělat. Ať se to pak proti vám neobrátí. Jestli máte otázky, ještě pište, ještě si dáme chviličku, jinak budeme končit, anebo prostě otázky pište v průběhu. Jo? Ještě mě teď na závěr napadla jedna věc právě z minulého běhu. Se nám nakonec povedlo po tom běhu, když jsme takhle procházeli těma věcma, tak klientka pak vyloženě pomohla jedné své známé a tato pak komentovala slovy, že jí vlastně zachránila v tu chvíli život. Jo? A i tohle se nám prostě stát může, ať už to je někdo známý, anebo je to klient, anebo je to někdo jako blízký nám, kdo opravdu teď jako začal se někam propadat. A na tyhle všechny místa tam jako potřebujeme mít ty mapy, a mít zpracované vlastní věci ve stylu, jak já reaguju, když je někdo v krizi. Jo, jsem v pohodě, nejsem v pohodě. A mít tady s tím umět jako pracovat pro sebe. Dobře. Děkuji moc, že jste tu se mnou byli. Jsem ráda, že jsem nemluvila pro sebe dneska. Když tak záznam tady zůstane, najdete ho pak v tom nahoře, když dáte past events, to znamená minulé povídání, tak to tam zůstane. Tak, mějte se krásně. Hezký večer všem.